Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám více do detailů představila pozici ekonom s angličtinou, kterou hledáme pro menší třebíckou strojírenskou společnost. Pojďme se podívat na detaily. Oni vlastně tuto pozici nově vytvořili, protože do této doby vlastně celý ten ekonomický úsek, celou tu finanční sféru řešili externě a plus to měl na starosti jednatel společnosti. A už se rozhodli, že je na čase, aby vytvořili specifické místo, místo ekonoma, finančního manažera, jakkoliv to nazveme, člověka, který si vlastně vezme celé, celé, celé ty podnikové finance pod sebe. Tak, co byste na této pozici dělali? A budete mít na starosti finanční agendu a podílet se na jejím vývoji, implementovat nové procesy do systému, komunikovat s vrcholovými manažery a poskytovat tým finanční poradenství vytvářet rozpočty, připravovat prognózy, plánovat finanční investice, spolupracovat s bankami a auditory, vést evidenci dokladů souladu s výdají, objednávky a podobně, zpracovat reporty, účetní závěrky a tak dále. Zbytek se můžete podívat na naší stránce novýstart.com. Náplň práce je bohatá, přece jenom je to vedení vlastně celého finančního úseku, ale zase ta firma je malá, Jo, takže si myslím, že to nebude tak úplně přetížená práce, že byste nevěděli, co dřív. Potřebovali bychom teda aspoň komunikativní angličtinu. Stačí nám úroveň B1, to je taková ta úroveň, že se dokážete prostě domluvit, nemusíte mít profesionální úroveň, ale můžete v rámci firmy chodit třeba na kurzy a dále se zlepšovat. A to se dostáváme k tomu, co vám firma nabízí. Takže nabízím vám zázemí stabilní strojírenské, menší společnosti, fixní plata odměny dle výkonu, 25 dní dovolené, k tomu ještě sick days, služební mobilní telefon, flexibilní pracovní dobu, možnost osobního a profesního vývoje, takže jak jsem zmínila, klidně ty jazyky dál studovat, Závodní stravování a příspěvky, výhodné mobilní tarify, třeba i pro rodinu a tak dále. Představovali bychom si ideálně někoho, kdo už má alespoň tak ty 2-3 roky zkušenosti na obdobné pozici, jak už jsem zmínila, tak tu angličtinu na komunikativní úrovni. A v rámci vlastně této pozice budete moc všechno nastavovat, budete tam vlastně první osobou skrz ty finance, takže si to budete moct tak jako by trošku sebeřídit, takže si myslím, že pro ty z vás, co mají rádi tu seberealizaci, mají být rádi taková trošku samostatná jednotka, I samozřejmě budete muset komunikovat s kolegy, ale že to budete mít opravdu pod palcem a že to budete celé, celou tu finanční zprávu rozjíždět, implementovat, nastavovat, takže pro ty z vás by tohle to mohla být velmi zajímavá pozice. Jinak v Střebiči máme ještě otevřenou další pozice finančního manažera, kde zase ještě není potřeba, žádný cizí jazyk zase je to větší firma, takže pokud by vás tato pozice zaujala, určitě nám neváhejte poslat životopis, tady třeba pře te, přes ten kontaktní formulář a buď to já, anebo kolegynka Andrea Pokola se s vámi spojíme a probereme detaily této pozice, nebo i dalších pozic a uvidíme, co vás zaujme. Tak, my se na vás budeme těšit a do té doby se mějte krásně.